No v tom hotelu právě a začal jsem tam potom si dělat ještě po práci. Takhle náš, ho, náš šéf odešel do Maďars a jmenoval se Zoltán. No, klasika. No, a on šel dělat do hotelu Beverly Wilshire. Ano, to vím, kde. 3600 byl hotel Ambassador. Ano. A hotel Wilshire byl na tom samém Wilshire Boulevard, mm -hmm. ale byl v A on chtěl porát, abych já tam šel s ním. Ale já už jsem tady dostal pozici banke, banke čefa, tak jsem věděl, co mám. A, ne a tak jsem mu chodil asi tři neděli pomáhat. Totiž, mm -hmm. co se stalo? V hotelu Wilshire si udělal headquarter kandidát na prezidenta McCarthy za republikán. Mm -hmm. A v hotelu Ambassador si udělal uh, zase jako headquarter uh, Bob Kennedy. Mm -hmm. No a tak já jsem. Asi tři neděle, protože toho na mě bylo hodně, já jsem tam měl sice svůj pokoj, no ale jsem tam vležel a spál jsem 6 hodin, a z... no prostě jako byla taková honíčka. No a tak jsem zůstal potom v tom hotelu Ambasador až do té doby právě, když tam zastřelili Bába Kennedyho. Mm -hmm. A bylo to. LA to... vlastně? No, jo? no zastřelili. To bylo, ten to bylo. V LA. Nějaké, to bylo já Nevím přesně kdy, ale vím, teď nedošlo, došlo, že to bylo v LA. No, ale zastřelili ho v kuchyni. Aha. On totiž tam byl v tom blorumu a oni vyhlásili, on prohrával o necelý 4% a potom o 4% vyhrál, protože došli veškeré zprávy z downtownu a z Griffith Parku, uh -huh. což byly většinou černý a tyhle, ty, který pro něj hlavně volili, uh -huh. že jo? A tak uh, Prostě on vyhrál, a teď oni to vyhlásili na tom pódium a chtěli prostě ho, všechny jít jako ven s tím hlavním chodem. Tam to bylo tak narvaný, že on by tam těžko procházel, nebo si měli nějaké obavy, nebo co. Tak prostě najednou přišli za tím šéfem naším, že ho by ho vzali do té kuchyně. Uhum. No a my jsme stáli u těch dveří, protože protože jsme koukali, jak to dopadlo, ty volby, když šli jsme stáli u toho dveří do kuchyně z toho bodu, ale tam byla service kitchen, jak bych řekl, vydávací kuchyň a za ní byla ta obrovská velká kuchyň. A on prostě, tak oni ho potom vedli a vešli do té service kitchen, první mu gratuloval náš šéf, druhý mu gratuloval sušef a třetí se mu jako gratuloval. No a my jsme odešli zpátky do kuchyně a, a snad za nějakých 10-15 minut tam běžel Mexikán, jmenoval Felix a křičel, vejšat Kennedy, vejšat Kennedy. Tak jsme, koukám, všechno to běželo, po tam tam běželi taky. On pošel tam, kde my jsme s ním stáli, jako kde, kde kolem nás procházel, tak to bylo asi 3-4 metry vokousek jenom dál a on už ležel na zemi. No. Takže vy jste tam byl, když je střelili no. Bubiho, jo? Já, ho viděl, já prostě. jsem ho neviděl, že ale jsem ho viděl, že ležel na zemi. No. No potom tam byli veliký změny. Jo a co bylo zajímavé, den, no teďko všichni všechny zaměstnance, naše byl tři dny zavřený, že jeho klíč nějak od kufru pasoval do toho auta, co měl ten Sirhan no to byly věci. No a tak, a pamatuju si, že... A ty výstřely jste neslyšeli? Ne, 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 to bylo to... To jsme byli zavřený v té kuchysi navíc. No ale, ale že seš u těch výstřelů, oni zjistili potom, že... On střelil jak novináře, sekretáři, někoho od, jako bodyguard, jeho zastřelili, že jo. A když to spočítali, tak oni měli dva náboje navíc, než, než vlastně on měl do ty pistole. To tak většinou bývá u těchto akcí. No, že tam tak teď je... teďko to začalo. Jo a dvě náboje, hlavně byly v tom futru kuchyňským, byly dva, náboje asi takové, takhle od sebe, jo. A teďko tam chodili a teď dělali a novináři a fotili to a, a vyvolávali ty zaměstnance a vyslejkali a tohle No a dopadlo to tak, že už toho bylo hodně a teďko hlavně oni to chtěli dostat pod kontrolou. Jednoho dne přijela firma a vyřízla ty futra takhle i s tím okolo, tím kusem toho zdi na Montolovej No a bylo, bylo, bylo po vyslejchání. A už tam dvě kulky nebyly. Jo? Ale co je zajímavé, asi půl roku zpátky tomu, to si zjistíte na české televizi, vám to odhled, A konkrétně já vás můžu odkázat na Honzu Rosáka. My jsme koukali s manželkou na poklady z půdy a tam hla, měli zvláštní hláze ze světových aukcí. Ty dveře, ty futra, byly prodané v aukci za 32 milionů. A největší problém byl to v okno z, z Dallasu, kde střílel ten Lee Harvey Oswald za 64 milionů. No, tak to jsou většinou tak, jako kdo to si může takový, Ano, ne, ano. Někdo, no, kdo to potřebuje mít doma. No, a někdo, kdo potřebuje vyprat prachy u toho, Ano, ne, ano, tak to nějak, taky, no, no. klasika, no. To jsou, jo, tak tohle je ale hustá story, to jsem vůbec no. nevěděl. Ani nevím, jak jsme se k tomu dostali, najednou jsme byli jsme na vojně na Mošnově, jsme vařili a najednou jsme u toho, jak se zastředil kandidát na prezidenta, prostě, jako Bobby Kennedy, jo. No, jo. Tak to je hodně hustý.